Hi, today I want to show you a man which has been very influential in the spiritual growth of many people towards more conscious or different way of looking at things. He is a Czech actor, or at least he used to be a Czech actor. He used to do theater, he used to do different kind of plays, and I don't know much from his background, neither is it important, and I feel like he somewhere said the same thing. What's important is that he has his own theater plays and also podcasts where people get together in the theater and he invites special kind of people. It's hard to describe them. There's something special about every one of them. It reminds me of one, which is a man who just went into the woods and he lived his whole life willingly, and he chose to live that way as homeless, naked in the woods, and he also had many experiences that he shared throughout his life. So I feel like these podcasts which he does are very fun and interesting to just hear about experiences of these amazing people and their knowledge of being so passionate about some things. Their whole life, he speaks with healers, shamans, some mystics, all kinds of things. It's clear that he himself is a very special being in the way that others talk about him, in the way that he spreads love, how influential he has been on other people in terms of making them more at ease, relaxed, and live more consciously. One of the things that he is very passionate about is raising children, because it's very clear that a lot of things which we carry through our life and a lot of things which we accept and beliefs which we accept unconsciously, which then seems to be more of a hindrance, come from our childhood. It's in the way we've been raised. You are introduced into this world and you are taught by a person which is not very conscious about how you should be, how world works, how things are, what should you believe, what culture and religion you should subscribe to and go with. You are being taught what's right and wrong, but it's not always correct when you are being taught by a person which has been taught by another one and another one, and it's generational karma, basically. You are being taught something which could have been very likely making generations of people extremely anxious and suffer many things. The more conscious you become, you'll see how much nonsense has been put into you by many people as you are growing up. One thing that is very visible is how big of a part of the person that you take yourself to be is your parent. Some people hate to hear it. Some people hate their parents. But when you listen to them and then you look at their parent, it's such a similar person. It's something that I either see with very close people or in my own family. But this man is very fascinated and likes to talk about the raising of children and the way of raising children to be free and not to be so restricted into ideas and mental frames, into those programming like this is what is normal and this is what's not normal, and I will make my child exactly what I think is right, and many other things. But such a common thing when you go to the store, when you go to restaurants, when you go where people are and you see how people treat their children, it's so common to see that the parents have a frame of what their child should be like. But what they don't understand or not see within themselves is that that frame then makes them raise the child as an idea instead of
to their potential and to their freedom of being who they want to be. Not as a guide, but rather as someone who is beating them into this frame. Not physically beating them, but... And then it breeds troubled people. And then they have to do all of the work to get rid of whatever their parents thought is the best. So this man talks very passionately about children. And he did a play about 4 agreements or 4 things to take into life with yourself. The play is like 3 hours. And when watching it last, like years ago, I watched it multiple times. But when watching it the last time, I thought it would be so nice if I could show this to more people. If I could translate it and show it to more people. And I would even translate it and say it in my own words, all those 3 hours. Because I think his plays are fun. There was one part a few years ago that I took out, subtitled, and then sent to a few of my friends. And that part is about love and assumptions. So I will show them to you, and I think it's nice. I feel nothing other than love for that man. And a lot of gratitude for what he does. Víte, ale domněnky nám dovedou zatopit, protože je máme tak silně pod kůží, že už ani nevíme, že jsou to domněnky. My to považujeme za realitu. V tom je jejich problém. Vezměte si, kolik jenom domněnek doprovází vztah, partnerský vztah. Třeba vlastně proč vznikne vztah? Proč to vzniká? Proč vzniká vztah? V určitém věku pořád se vás někdo vyptává, už někoho máš? Už někoho máš? Máš někoho? Kolik ti je, prosím tě, máš někoho? Ale kolik jí je? Ona nikoho nemá ještě, člověče. A vznikne domněnka, že musíme někoho mít. A to slovo to říká, někoho mít, vlastnit, držet, ovládat. Proto říkáme tu hezkou větu, tak jsem si ji vzal. Tak si mě vzala. My se totiž vezmeme a pak závodíme, kdo koho bude mít. Nasadíme tam tu osobní důležitost. Kdo to bude šéfovat? Ty situace. A protože jsme zvyklí soutěžit, tak soutěžíme. Máme zvláštní pojetí lásky, které Toltéci vůbec nechápou. My máme lásku, která se musí dokazovat. Dokazovat. Dokaž mi svou lásku. Vynes koš. Jestli mě miluješ, tak tam se mnou půjdeš. Jestli mě miluješ, tak mi to koupíš. Jestli mě miluješ, tak se s ním nebudeš bavit. My máme pořád lásku, které jeden druhého musíme dokazovat. Pro Toltéky láska není to, co ten druhý nám jaksi má dávat, aby nám ukazoval, že nás miluje. Pro Toltéky láska je to, co dáváme my. To, co poskytujeme. To, co dáváme tomu druhému. To oni považují za lásku. Až to je v naší kompetenci. V naší kompetenci je dávat lásku. Ne si ji brát. Nebo nutit toho druhého, aby nám ji vracel. Totiž to je jeho věc. To je věc toho druhého. My dokonce máme vyznání lásky, kdy říkáme, ty jsi jediné štěstí mého života. Teprve díky tobě můj život dostal smysl. Chci být s tebou až do smrti. A víte, co slyší Toltéci v tu chvíli? Oni slyší, jsem kámen, který se ti právě věší na krk. A už nikdy se mě nezbavíš. Protože my si pleteme lásku se závislostí. Jsme tak naučení z těch filmů, z těch příběhů, z těch teleseriálů, z těch časopisů, kde dokonce máme návody, jak si máme povídat, když vzniká vztah. Tam je dialog napsaný, když oba dva čtou stejný časopis, tak je vyhráno. To se sejdou a běží to jako po drátku. Jenomže samozřejmě se to nám potom zamotává, protože ten vztah vzniká, je tam ten on, je tam ona. No jo, ale to není všechno, co tam taky je. Tam je ještě on, jak ho vidí ona, a ona, jak ji vidí on. A to není ale všechno. Tam ještě je on, jak si myslí, že ho vidí ona.
A ona, jak si myslí, že ji vidí ona, to už je 6 lidí. A tahle ta parta většinu času řeší problém, kdo s kým vlastně mluví. Nebo kdo si koho vzal. Protože ani to není jasné. Díky tomu často také říkáme o partnerovi nebo o partnerce větu, když se nás někdo zeptá, tak řekneme, jo, tak ona je dobrá, ale hlavně ona se ještě změní. Don Miguel Ruiz říká, jakmile řeknete o svém partnerovi, že se ještě změní, tak si ho neberte. Protože vy ho nemilujete. Vy milujete svoji představu, svoji domněnku o tom partnerovi. A nejenom to, vy mu ji potom budete postupně vnucovat. A nejenom to, po pár letech společného soužití najednou člověk neřekne, jejda, to jsem měl nějakou divnou domněnku. My řekneme, co se to s tebou pro Boha stalo? Ty jsi se úplně změnila. Tohle, kdybych býval věděl. No, ale my jsme to nevěděli. A proč jsme to nevěděli? Protože jsme byli zamilovaní. A zamilovanost přináší jednu z největších domněnek, která ovládá naše životy. To si každý pamatujete, ne? Když jste byli zamilovaní, nebo možná jste teď zrovna. Jaký je to úžasný stav. Člověk se najednou zamiluje a najednou pociťuje ohromné množství energie. Všechno je snadné. Všechno jde jakoby samo. A ta domněnka spočívá v tom, že my se domníváme, že tu energii nám dává ten partner. Že to dělá on. A to je domněnka, prosím. To není možné. Žádný partner totiž nemůže mít tolik té energie. Tam se ve skutečnosti děje to, že jak se zamilujeme, tak otevřeme svoje srdce. A to není obvyklý stav pro to srdce. V systému osobní důležitosti srdce bývá zavřené, protože to považujeme za bezpečnější. Aby to srdce nebylo tak zranitelné. Tak ho zavíráme. Ta zamilovanost ho otevře. To udělá ten partner, to jo. Otevře se tam to srdce, ale ta energie, která tam proudí, podle Toltéků je ta univerzální láska. Ta ohromná energie, která právě vytváří celé to tělo, celou tu ohromnou bytost. Která vytváří formy a tvary. A tato ohromná, vířící, všudy přítomná energie najednou začne proudit tím otevřeným srdcem. Proto je tak ohromná, proto je tak nečekaná, proto je to tak šokující. Jenomže my to nevíme. My nevíme, že to je tato energie. My si myslíme, že je to od partnera. A žijeme dál, všední dny běží, naše srdce se v té praxi tak nějak jako zase přivře a ta energie nemá kudy proudit. Ale my máme další domněnku, že partner nám ji přestal dávat. My najednou si myslíme, že s partnerem se právě něco stalo. Že ta láska jako vyvanula nějak, nebo co. A my nevíme proč. Najednou si myslíme, že partner třeba je nespokojený s námi. Že dává najevo nějakou nelibost. Nebo dokonce, že má někoho jiného. Že my tomu nerozumíme té situaci, kam ta energie zmizela. A protože máme dojem, že nám ji dával ten partner, tak ji od něj zase chceme. Pač to bylo příjemné mít tu energii. No tak se musíme snažit z partnera tu energii aspoň nějak vyrazit. Ten systém se jmenuje hádka. Abychom energii uvedli do chodu, způsobíme hádku. Jistě jste si všichni všimli, že často naše hádka se týká úplné blbosti. Předmětem hádky je prkotina, která vůbec svým významem neodpovídá velikosti té hádky. Z toho celkem logicky je vidět, že tam nejde o tu prkotinu, tam jde o to, aby hádka prostě běžela, aby energie se dala do pohybu. Aby bylo možné partnerovi trošku té energie čmajznout. Pozorujte někdy lidi, kteří se hádají, jak se snaží uchvátit kus energie toho soupeře. A hlavní institut je poslední slovo. Tam je vítěz hádky, ten bere všechno. Ten schramstne veškerou energii. A my, když neumíme pracovat s tou ohromnou energií, s tou univerzální, když neumíme otevřít své srdce a neumíme tam nechat proudit tuhletu energii, no tak potom musíme bojovat ten umolousaný boj o tu energii tak jako mezi sebou. S dětmi, s partnery, s cizími lidmi,
s konkurenty. No a navzájem soutěžíme a krademe si tu energii. Jakmile bychom se uměli napojit na ten celek, na tu ohromnou energii, no tak co, tak ji prostě budeme dávat jenom dál. Pak najednou víme, že jí je dost. Nemusíme se o ní vůbec strachovat. Ta energie proudí, je skutečně nekonečná. A my najednou můžeme milovat kohokoliv. Nejenom partnera, ale třeba všechny lidi. A všechny tvory. Všechny bytosti. Planety, vzduch, zemi. Najednou můžeme milovat ten celek, ze kterého pocházíme. Jehož jsme součástí. A můžeme to svobodně milovat a může nás to bavit. A ku podivu nás to naplňuje.